Zdravím vás u svého dalšího videa. Možná si pamatujete na jedno mé starší video, kde jsem mluvil o montážních lampách a čelovkách, kde jsem vám mimo jiné doporučil tento typ čelovky, případně tento typ čelovky a tento typ lampy. Já se pokusím na toto video navázat a zároveň navážu i na video s konektorama, včera vydaný, kde jsem vám doporučil XT60. A navážu z toho hlediska, že vám ukážu, jaký reflektory jsem si vyrobil, abyste vlastně měli inspiraci pro nějaký vlastní bastlení, protože jsem si uvědomil, že neustále mluvím o nějakých testech něčeho, neustále zkouším nějaký konektory a takovýhle věci, ale vlastně jsem vám neukázal, co s nima můžete udělat. Takže tohoto video bude sloužit hlavně jako inspirace a trošku i chlubení toho, co můžete si vyrobit ze součástek, který koupíte za pár korun. Běžně můžete například koupit takovejhle obyčejný reflektor. Má to stojánek, můžete ho takhle postavit, můžete ho za něco zavěsit. Jo. Tyhle ty reflektory se běžně napájí, buď to z tří dvou Aček nebo dvou litiových 18650. Má to nějaký indikátor nabití. Vstupní nabíjecí USB, to nabíjení stojí za prd a výstupní USB, ten výstup vůbec nevýstupuje. Tohoto konkrétní světlo má světlo z boku, bodový, a potom hlavní světlo, který má dvě intenzity. Tyhle ty LEDky jsou typu COB a mají takovou nic moc efektivitu a naštěstí aspoň nedělají moc mapy. Tady si můžeme všimnout, že tady vlastně dochází jenom k opravdu hodně mírnému změnění barev. Ono teda na život vypadá trošku jinak. Jo, ta změna barev je trošku mírnější, jo, než například u některých jiných lamp. Takže tohleto světlo už je skoro vhodné pro nějaké lakování. Každopádně já jsem se s ním nespokojil, takže jsem začal bastlit vlastní světla. Moje úplně první akusvětlo vzniklo tak, že jsem šel k Číňanovi. Koupil jsem tam tenhle ten floodlight, anglicky se to jmenuje floodlight. Koupíte to jinak na AliExpressu za 200 a v trošičku kvalitnějším provedení než je tohoto starý. Jo? Tohoto už se nevyrábí, si myslím ani. Tohoto už je hodně starý bastl, dal jsem tam vlastně velice zastaralou Epistar 10W LEDku, konkrétně teplou bílou. A byla to provedení na těch přibližně 12 V, ono to je asi od 10,8 do 11,3 tak nějak, jo. Tady jsem nějakou pořídil narvat 3 18650 a tehdy jsem ještě nějak moc neměl povědomí o těch lepších konektorech, tak jsem tam prostě narval DC konektor a balancing, jelikož jsem neměl doma je STXH 4-pinovej, tak jsem vzal z CD mechaniky tenhle ten konektor, který je pinově kompatibilní právě s těma STčkama a vlastně i s pinheadrama, takže to má roztač 254. Tohle ta lampa už si něco odsvítila, nemá to v podstatě žádnou ochranu, žádnou regulaci, takže prostě jakmile začne pohasínat, tak už to prostě člověk musí vypnout a pak si to připojit na modulářskou nabíječku. Nesvítí to špatně, vydrží to i nějakou dobu svítit, má to asi 6-7 W v reálu, což samozřejmě ten výkon se snižuje s tím, jak ty baterky si vybíjejí. A no, v té době to bylo docela dobrý, no dneska už bych se to styděl. Postupem času, když jsem začal bastlit i takový, řekněme, trošku víc kutilský věci, tak jsem se začal schánět nářadí. Tehdy ve skupině Lidl Parkside Powerfix jsem si zjistil, že nářadí Parkside je docela dost, řekněme, cenově výhodný a zároveň kvalitou v pohodě. Můj první stroj byla tahle ta vrtačka, kterou jsem vlastně používal doma i v práci, funguje dodnes, už se několikrát zaplatila, vzhledem k tomu, jak je levná. A řekl jsem si, že když už používám tu vrtačku a mám k ní nějaké baterky, že bych mohl tyhle ty baterky využít k napájení nějakého lepšího světla. A tak se stalo, že jednoho krásného dne se na Lidl Shopu objevil adaptér PAA20A1, který měl takovouhle sponu. Aktuální verze je PAA20B2, tady vidíme tu sponu, já jsem ji tady odmontoval, mezi nimi je trošičku rozdíl. Ty adaptéry nejsou moc špatný ani,
Jejich 5V výstup dá 2 ampéry, ale za nějakou dobu se přehřejou při těch 2 ampérách, takže doporučuji tak ampéra a půl. Jejich ledka má půl watu, co jsem změřil, ale já jsem tento adaptér nevyužil z toho důvodu, že mám USBčko, protože od doby, co mám telefon s 5 hodinovou baterkou, tak jsem ho ještě nemusel nabíjet z powerbanky, ale využil jsem ho k tomu, že jsem si přímo na výkonový piny, který jdou z baterky, jsem si připájel XT60, kterou jsem vám doporučil právě ve včerejším videu. Díky tomu už jsem mohl něco dělat s těma světlama. A tak jsem si vyrobil celkem 2 takovýhle světla. Samozřejmě s jedním adaptérem by to bylo naprd, tak jsem si vyrobil i druhý. Jedná se opět o stejnou konstrukci. Uvnitř je spínaný měnič s LM2596, jestli se nepletu. To je takovej docela zastaralý, už s mizernou efektivitou, ale rozhodně to je lepší než 7.8 něco nebo 317. Je tady opět Epistar, 10W teple bílá ledka. Můžeme si všimnout, že jsem to používal na lakování, že ten prach z toho prostě už nejde. Jo? A jak to probíhalo, vy jste to prostě zapojili do té baterky, zapnuli spínač a ono to svítilo. Tady vidíme, že nějakých 8,5 W jde přímo do té ledky, příkon je asi 9 něco W. Bohužel tohle to nemá žádnou výkonovou regulaci, ale výkon je stále s vybíjením. Bohužel tu baterku můžete vybít úplně do mrtě a ona potom skončí. Každopádně tyhle ty dva reflektory jsem používal celkem dost. Je to dobrý světlo, že prostě tu baterku s tím reflektorem někam hodíte, nastavíte si úhel a když ten Franta drží ten úhel, tak si prostě svítíte tam, kam chcete. Pro lakování to bylo spíš slabý jako boční světlo a rozhodně to bylo slabý jako krátký nasvětlení nějakého velkého prostoru. Ale jako orientační nebo trošku pracovní světlo to fungovalo. Což mě vedlo k mému dalšímu bastlu. Představuji vám svoji 200W lampičku na čtení. Tahle ta lampička na čtení původně měla mít úplně jinou konstrukci. Měl to být pouze tady ten chladič s 6 ledkama. A jedná se vlastně opět o epistárový 10W ledky, protože tehdy jsem je pořídil sehnat strašně za levno. A hlavně ty ledky jsou na 10 celý něco voltů, respektive 11 voltů, takže pro mě je to už jako použitelný napětí. Původně to mělo být trošku jinak a já jsem si řekl, že co bych dělal nějaký slabý světlo, co bude mít 60 W, prostě to vohulím. A tak jsem se zjistil, že jich tam narvu dohromady 24. Takže nominální výkon by byl 240 W, ovšem já to z důvodu životnosti a efektivity ženu pouze na 200 W. Pouze, jo. Takže při 200 W docházím k tomu, že mám světelný tok nějakých 18 000 lumenů, což dávám srovnání, ksenonová žárovka vám dá něco přes 2000, kterou máte v autě, 35 W. Jo, nějaká dálková žárovka, nějaký osram lepší, ten má nějakých 1600 lumenů. Tohle to má 18 000. Nakonec to skončilo takhle, že vlastně má to externí napájení, který je duální. Tady to je bypass na diody, to znamená, kdybych připojil dvě různě nabité baterky, ze kterých to má běžet, tak tohoto nechám vypnutý, jsou tam vlastně dvě diody, aby tam netekly nějaký velký vyrovnávací proudy. Pokud ty baterky jsou nabitý, tak já udělám takhle bypass a ty diody se proklemujou, pak to má trošku lepší efektivitu. Tady mám nasávací větrák, který chladí spínaný měniče a tohle to je na nabíjení vnitřního akumulátoru. Vnitřní akumulátor se nachází tadyhle a jsou to tuším 5S4P litiovky. Jsou to docela už jako starý kousky jsem tam dával, žádný nový jsem tam nedával a vydrží to na vlastní zdroj asi 15 minut svítit na plný jas. Já jsem tam dal dohromady 3 jasy, takže napájení z baterie, ta baterie má 18 V, 18,2, nic moc. Teďka mám výkon 6 W, takový orientační světlo, 100 W a 200 W. Ventilátory jsem použil to nejlepší, co nabízí Sanon. Jsou to větráky s mikrokontrolérem, který mají
automaticky například zastavení, když ho zastavíte prstem, tak on zůstane stát, potom se pokouší hnout a když se hne, tak už se potom zase zpátky roztočí. Ty větráky mají samozřejmě maglev, ložisko, který má velice nízký odpor a jak vidíte, tak jsem s tím už lakoval něco zeleného. Pro lakování je to výborně jako boční světlo, ale bohužel to hrozně chlastá baterky. Takže jako dá se to napájet z externího zdroje a ten externí zdroj musí mít nějakých 200 W, takže prostě je to tím hodně omezený, případně 100 W při nižším výkonu. S tímto externím dvojitým vstupem jsem počítal jakožto s napájením z externích Parkside baterií. Já jsem si vlastně udělal několik prodlužek s XT60. Tohle to je nějaká gumová 4 nebo 6. A vlastně co udělám, jenom že to takhle propojím. A v tuhle tu chvíli můžu jet z té Parksideové baterky. Můžeme se s vámi podívat, ta baterka má 20,03 V. Jo. A klesne na 18,8, to je samozřejmě úbytek tady po cestě. Okay, odpojím a ono to zhasne, jak vidíme. Tohleto světlo bylo v podstatě takový, řekněme, jako ze srandy projekt, ale ku podivu jsem pro něj našel hodně využití. Našel jsem pro něj využití například, když jsem natáčel dokument v bunkru, kde moc světla není. A pro natáčení samozřejmě potřebujete světlo, když natáčíte 60 fps. Zároveň s tím světlem jsem schopný cokoliv nasvítit. Říkám cokoliv. Jo, tohle to mě osvětlí celou zahradu, když to pustím z okna. Bez srandy. Takže prostě na krátkodobý velice silný osvětlení je tohoto úplně v pohodě. Když máte nějaký velký obyvák, tohle to takhle vohnete, já teďka mám tam na povolený matičky, takhle to vohnete nahoru a svítíte si vlastně odrazem od stropu, tak je schopný vám to osvítit celou místnost. Jo, takže tohleto světlo nakonec mělo využití a stále ho ještě má. Ale já jsem zjistil, že potřebuji nějaký světlo, který by mi nahradilo tyhle ty zastaralý a ne úplně dobrý, budu na sebe kritický, světýlka. A tak jsem včera dodělal svůj další světelný bastl. Jedná se o toto světýlko, kde jsem už opravdu kladl celkem dost velký důraz na to, aby to bylo řešené elegantně. A povedlo se mi omylem porazit mnoho jiných světel co do elektrických parametrů. Tohleto světlo vlastně de facto sdílí výhody a řeší nevýhody svého předchůdce. Například jsem zjistil, že když potřebuju osvětlit nějaký prostor, případně pro orientaci nebo ať už pro nějakou základní práci, kde nepotřebuju tolik světla, tak jsem tu baterku s tím světlem musel dávat někam hodně vysoko. Takže jsem na sebe ládoval krabice, štosoval, navrch jsem dal tu baterku, teď do těch krabic člověk drkne, ono to spadne, rozseká se to. Už mi to jednou spadlo, konkrétně tady se odlomil tady ten epoxidový spoj, tak jsem to zase zpátky přilepil a zase to funguje dál. Takže jsem si prostě říkal, že potřebuji něco s montáží na stativ. Tady jsem to vyřešil, já teďka na jednom stativu nahrávám a druhý je moc velký, takže tady mám takovejhle kapesní stativ, tak vám to na něm ukážu. Je to vlastně matice se čtvrtcoulovým závitem a když si utáhnu kloup, no to je celkem dost těžký, má to i hodně vysoko těžiště, což je právě kvůli tomu, abyste to mohli naklápět, tak si to dáte takhle na stativ a někam položíte a můžete si s tím svítit, jak chcete. Zároveň jsem tady vyřešil další problémy a to začnu od začátku. Stupní je opět XT60, ale kvůli montáži na stativ jsem to musel udělat takhle, takže k tomu mám 1,6 metrovou prodlužovačku na XT60 a zároveň ještě převodník z XT na samce Fastnu. Ten samec Fastnu má jedno krásné využití. V podstatě, kdybych si zapomněl vzít sebou tenhle ten adaptér, případně pokud bych chtěl použít nějakou konkurenční baterku, třeba od Makity, tak tyhle ty Fastny si nechají krásně zašťouchnout do těch kontaktů. Takže de facto já tady mám převodník z kterýkoliv baterky pro nářadí na XT60. Tahle ta lampička zároveň má v sobě ochranu proti podvybití, která je nastavena na 12,5 V, což je pro litium docela hraniční, ale já to mám kvůli tomu, aby to šlo napájet z autobaterie. Zároveň
je tam o něco efektivnější spínaný měnič, je tam vlastně XL415, která dává asi 1 ampéru, tady byla 2596, která nebyla moc efektivní, tady ta XL415 dosahuje přibližně 94% efektivity. Zároveň tady mám stmívání a já si tak můžu regulovat výkon od, je to 0,72 W do 10 W. Srdce mý lampičky je LED Cree XHP70.2 v provedení neutrální bílá. XHP72 je v dnešní době jedna z úplně nejmodernějších ledek, které existují. Tyhle ty XHP70 dosahují obrovské efektivity a dělají se od CRI70 do CRI90. Tahle ta ledka má podle datasheetu při 10 W od 1800 do 2000 lumenů, což znamená, že ten čip samotný dosahuje 200 lumenů na watt. Což je úžasný. 200 lumenů na watt. Ten čip je toho schopný. Samozřejmě za určitých podmínek, to znamená za prvý, že ho živíte opravdu stejnosměrným a ne PWM, protože při PWM se zhoršuje efektivita, jelikož ledka nemá úplně lineární průběh odporu. A za druhý samozřejmě při určitý teplotě, protože je rozdíl, když tlačím do ledky 10 W při 20 stupních a je rozdíl, když do ní tlačím 10 W při 100 stupních Celsia. Tahle ta ledka teda dosahuje úžasné efektivity, má neutrální bílou, takže její světlo je taky velice neutrální a samozřejmě dá se napájet z Parkside baterky. Jak vidíme, dá se namontovat i na můj adaptér, každopádně přišel jsem tady o tu možnost toho naklápění, to by ten konektor musel být někde tady a to už by se to hodně vylamovalo, takže jsem ho nechal prostě tady na tom, takže primárně ten reflektor je určený pro montáž na stativ. Můj poslední bast je tahleta lampa, tady si všimněte, tohoto není odlesk, tohoto opravdu svítí. Já tady zhasnu, zhasnu i monitor. Jak vidíme, ta baterka svítí pořád, jo? Čím pak to asi bude? No, to proto, že tohoto baterku nechávám na chodbě. To znamená, když vylítne jistič, nejde prout, nebo někdo potřebuje rychle baterku, tak v noci se k ní prostě došmátrá. Je v tom 2x18650, je tam USB nabíjecí obvod s hlídáním proti podvybití a je tady 3W ledka, která běží na přibližně 1,4 W. Takže vy si s ní normálně posvítíte, ale zároveň ji najdete v noci. Výdrž v tomto standby režimu je přibližně 3 měsíce, ale ona v praxi 3 měsíce nevydrží, protože s ní lidi samozřejmě svítějí. Ale díky nabíjení z micro USB to není až takový problém. Abych ještě chvilku zůstal u těch XT60, tak vám ukážu, tady jsem si udělal ochranu proti podvybití. Původně měla být pro lednici, takže při 12.8 to odpojí. Je to i kvůli tomu, těch 12.8 konkrétně kvůli tomu, že když nastartujete motor, tak vám napětí stoupne nad 12.8 a tím pádem tohleto modul se de facto dá použít i jako připojení při běžící motoru v autě. Zároveň jsem si udělal takovýhle větráček, který píchnu tady do té baterky. On je 24 V. Má výhodu v tom, že tadyhle jsem dal nějakou 2,5 tvrdý drát, krát 2, takže se to nechá naklápět, otáčet, jak potřebuju. A takže se s tím můžu chladit v létě, můžu s tím odsávat, když pájím s hodně galafunu a tak dále. Taky jsem si udělal 2-metrovou prodlužovačku z gumový lícny s XT60. Bohužel gumový kabel jsem nesehnal nějaký dobře flexibilní v takovémhle průřezu, takže jsem prostě koupil gumový kabel, který se dává do různých přívodních kabelů, nějakých třífázových a prostě z něj tahám žíly. Takže tohoto je můj gumový kabel, který používám na tahání velkých výkonů. Ovšem pro tuhle tu lampu mě bohatě stačí tenhle ten kabel z PVC, bohužel. Co můžu doporučit? Tyhle ty dvoulinky můžete tahat z Číny. V Číně jsou o hodně výhodnější než v Česku, paradoxně, jo, což teda kabely jako běžně nebývají. A takové ty specialitky, jako jsou třeba teflonové kabely, některé silikonové kabely a tyhle ty americké dvojlinky se dá říct, že tohle je americké značení, tohoto barevný, tak je lepší ho kupovat na Číně, protože tam je to prostě výhodnější, mají toho tam o hodně víc.
Takže já doufám, že se vám moje video líbilo, že jsem vás trošku natrknul k tomu, co si můžete doma postavit a že jsem vám ukázal praktické využití toho, co vlastně pořád o tom někde melu a takovéhle věci. Takže bastlení zdar, my se uvidíme u nějakého dalšího videa a zatím nashledanou.